Pokud jste v roce 2020 až 2022 sledovali Netflix, možná se vám pod ruce dostala japonská dramatická show s názvem Alice in Borderland. Pokusím se vám tu stručně shrnout její děj. Nicméně vám musím hned ze začátku říct, že nejsem žádný žonglér se slovy, tudíž ode mě určitě nečekejte výkon profesionálního televizního reportéra nebo profesionální posud kritika nebo kritiku soudce. Tři kamarádi, Arisu, Chota a Karube, se dostanou do spustlé, téměř opuštěné verze Tokia, kde musí hrát smrtící hry jen proto, aby vůbec přežili. Za každou výhru dostali vízum, které jim v této verzi Tokia, takzvaném Borderlandu, zajišťovalo pár dní bez toho, aby museli tytéž hry hrát. A také hrací kartu. Pokud jste sesbírali všechny hrací karty, dostali jste se do další úrovně. Tak nějak by to mělo být. To, o čem vám chci vyprávět, se týká konce roku 2022, kdy vyšla druhá série. Byla jsem jeden ze členů zástupu, který se toho slavného dne už nemohl dočkat. V magické datum 22.12.2022 jsem se hned ráno ujistila, že Netflix je dostatečně předplacený, že mám doma popcorn a že jsem připravená na cokoliv, co se tam může vyskytovat. Kdybych tak věděla, co mě čeká. Najela jsem na Netflix Česká republika a refreshovala jsem stránku tak dlouho, dokud se v nabídce neobjevila česky nadabovaná druhá série Alice in Borderland. Začala jsem stahovat díly. Když jsem si je stáhla, rozhodla jsem se počkat do večera, až budu mít čas. Nejdřív jsem totiž musela dodělat poslední úpravy na projektu, který jsem měla rozpracovaný do školy a který se musel odevzdávat 10. ledna. Když nastal večer a projekt byl hotový, asi víte, co jsem udělala. Sedla jsem k televizi a zapla první epizodu. Začalo to tam, kde skončila minulá série. Stanice Shibuya a oznámení srdcovou královnou, že právě hráči postoupili do druhé úrovně, ve které se budou získávat obrázkové karty. Během celé jedné noci jsem dokázala sedět a zhlédnout všechny epizody a teprve asi až okolo 3. ráno jsem šla se šťastným srdcem a pocitem spokojenosti spát. Další den ráno jsem se rozhodla, že si 8 epizod nové série svého oblíbeného seriálu stáhnu, abych se na něj mohla koukat i mimo Netflix. Vzhledem k tomu, že bylo 23. prosince, jsem se rozhodla následovně. Teď dopoledne si zbalím kufr, uvařím si něco dobrého k jídlu, odpoledne se podívám na druhou sérii ještě jednou a podvečer pojedu k rodičům a mladší sestře, abych u nich strávila Vánoce. První dvě činnosti ze seznamu byly hotové snadno. Vzala jsem si oběd a šla do obývacího pokoje v televizi. Po pár týdnech u mých rodičů jsem se rozhodla zajít do nákupního centra ve svém rodném městě. Bylo to takové malé přátelské centrum, kde nebylo víc než pár obchůdků. V nabídce bylo Tesco, čínská restaurace, kadeřnictví, Zverimex, hračkářství Dráčik, Deichmann a nejmenované Elektro. Rozhodla jsem se si to všechno projít. A když jsem zavítala do Elektra, první věc, kterou jsem viděla, byl otočný stojan s DVDčky v plastových krabičkách. I když jsem neměla přehrávač na DVD, i tak jsem se podívala, co tam je. Byly tam klasické filmy jako Harry Potter, Zabijte své miláčky, Šifra mistra Leonarda, Bláznivá dovolená nebo Kráska a zvíře, ale také méně známé filmy, ze kterých byly některé dokonce i bez dabingu a byly k nim pouze titulky, jako třeba indický film Robot. Dále jsem natrafila také na dětské pohádky. Máša a medvěd, Autobusy v jednom kole, Myška Katka a její noví přátelé, však to znáte. Zrak mi ale přistál na úplně čisté krabičce, na které nic nebylo. Byla jen zabalená v bílém obalu. Když jsem se však podívala dovnitř a podívala se na disk, lihovým tenkým fixem tam bylo napsáno Alice in Borderland, série 2.
Vzala jsem obal do rukou, odnesla ho k pokladně a zeptala se prodavače. Ten mi však řekl, že tohle DVDčko v obchodě nikdy neviděl a nepamatoval si ani, že by ho přivezli. Potom se však zasmál a řekl, že už se jim toho tady v krámě nahromadilo tolik, že prostě není možné mít ve všem přehled. Tak jsem se rozhodla si DVD koupit. Já jsem sice doma přehrávač neměla, nicméně moji rodiče ano. Tak jsem počkala, než si všichni půjdou lehnout a strčila DVDčko do přehrávače. Okamžitě se pustila první epizoda. Žádné menu ani nic takového. Nicméně epizoda začala tam, kde měla. Oznámení srdcové královny, že přichází nová úroveň smrtících her. Tentokrát to ale bylo jiné. Místo znepokojených výrazů na tvářích čtyř hráčů, kteří zde byli, na nich byly úsměvy. Jakoby byli šťastnější než kdokoliv jiný, když jim srdcová královna říkala o nové úrovni. Tohle mě moc neznepokojilo. Bylo možné, že jsem to prostě jenom přehlédla nebo jsem si to pamatovala jinak. To se mi stávalo často. Ale to, co se stalo potom, to opravdu v té epizodě nemělo být. Když přijeli lidé z pláže v autech a začal po nich střílet pikový král, jeden z hlavních hrdinů, bělovlasý chlapec Čišia, přiběhl k jednomu autu, kde bylo několik mrtvých a vykřikl, ať ho sejme, pokud si troufá. Na toho Kuina, jeho kamarádka, která mu v první sérii vyčítala, že zaprodal hlavního hrdinu Arisua, zatáhla do bezpečí a Čišia ji akorát odstrčil s tím, že se na to už nemůže dívat. Arisu a Usagi mezi tím utíkali pryč. Stejně jako v epizodě, kterou jsem předtím viděla, přijeli na místo Tata a An. Místo však toho, aby se po nástupu hlavních hrdinů začali řítit kupředu, začali couvat s autem, takže do ozbrojeného pikového krále narazili zadním nárazníkem. Následoval záběr na udivený dav, který před pikovým králem ještě před chvílí prchal. Kuina a Čišia se rozběhli směrem, kterým auto jelo. Kuina proběhla, ale když to samé chtěl udělat Čišia, pikový král se probral. Když si toho Čišia všiml, vytáhl stejně jako normálně svou DIY bombu, kterou hodil na auto vedle střelce a skočil za nedaleké jiné auto. Tata, An, Usagi, Arisu a Kuina dorazili stejně jako v originále do budovy, kde se rozhodovali, co budou dělat. A stejně jako tam se Kuina a Tata vypravili pro auto. Začalo to být divné, až když se Usagi a Arisu přesunuli do samoobsluhy. Když se tak stalo a oni se začali bavit o tom, zda se vůbec chtějí vrátit, tak Usagi řekla, že jí je jedno, jestli umřou nebo přežijí. Ne jako v původní verzi, kde říká, že se vrátit nechce. Také byly vystřiženy vzpomínky s Chotou a Karubem a také scéna, kde si Usagi hraje na prodavačku. Stejně jako v originální epizodě se další ráno dohadovali, co dál, a rozhodli se, že nejlepší bude, když pojedou ke hře, která byla co nejdál od vražedného pikového krále. Rozhodli se jet na místo, zatímco An se rozhodla jít podívat, jak daleko se dá dostat. To bylo ku podivu normální. Když ale jeli červeným autem k dokům, ve kterých se hra měla odehrát, všimla jsem si, že na kartě, která byla zavěšená na vzducholodi, bylo obřími červenými písmeny napsáno Run, run away. Když se kamarádi dostali k cedulky a náramkům, které si měli nasadit, aby se mohli účastnit hry, jako tradičně se za nimi dramaticky ohlásil Niragi. Tam mě překvapilo, jak moc se původní setkání liší od toho v této verzi. V původní verzi Tata, Usagi, Arisu a Kuina jen zírají s otevřenými ústy. Tady jsem čekala cokoliv, ale to, že Usagi se začne usmívat, vyběhne a začne Niragiho spáleného na škvarek objímat a vítat se s ním, to jsem nečekala. Ostatní také vypadali, že Niragiho rádi vidí. Všichni s úsměvem na rtech vkročili do arény hry. Tam bylo včetně nahoty křížového krále Kyumi všechno normální, až na chování jeho kapely. Maki, karatista, se kterým poměřila síly Kuina, se zdál naštvanější, Uta, jediná žena v kapele, byla znepokojená a úzkostlivá a uhýbala pohledem. Goken, parkourista, kterého Usagi vyzvala k závodu,
byl nějak neobvykle natěšený a Shitara, který měl zemřít z kapely jako první, se zdál naštvaný na Kyumu, což jsem poznala podle toho, že vztekle zahlížel jeho směrem. Epizoda skončila a automaticky se pustila další. Strašně ráda bych řekla, že před televizí mě držela nějaká tajemná síla, ale bohužel to není pravda. Spíš mě ovládl můj vnitřní niragi a jednoduše mě zajímalo, co bude v tomhle příšerném děsu ještě k vidění. Moc ráda bych si myslela, že je to jen zeditovaná parodie, ale kdybych to neviděla už několikrát, myslela bych, že je to skutečně takto natočené. Úvodní scéna s koncertem kapely byla zcela vystřižena. Hra Osmózy probíhá normálně, včetně hledání předmětů, až do momentu, když zemře Shitara. Kyuma místo pláče a srdcerivného poděkování řekne, že je rád, že konečně zdechne a že mu jen bral slávu, která měla být právem jenom jeho. Následně mu laser prostřelil hlavu. Když se Kuina rozhodla poměřit své síly s Makib, vypadalo to tak, jak mělo, až na to, že v původní verzi poté, co s Kuinou praštil Maki o zem, jí ze strany hlavy, na kterou dopadla, nezačala tryskat krev. Hned poté, co Kuina řekla: "To jsi mi nemohla říct, že umíš bojovat?" se jí hlava položila do té krvavé louže a omdlela. O pár chvil později se všichni shromáždili u základny týmu Křížového krále. Arisu se usmíval, Kuina měla na straně hlavy stále krvavý flek, Usagi vypadala jako tradičně a vyzvala Gokena v závodu a Niragi měl na tváři lehký úsměv, který nevěsil nic dobrého, jak jest u něj zvykem. Usagi a Goken spolu běželi po kontejnerech, ale jsem si jistá, že Goken na ní neměl křičet, že až jí chytí, tak jí uškrtí. Ostatní se zatím prali u základny. Pokud můžu soudit, tak ohledně unavenosti nebo vyřízení v poboji, na tom v původní verzi byla kapela Křížového krále docela dobře. Nikdo se neválel po zemi, nikdo neplakal, že už nemůže a nikomu netekla krev. V mé verzi ale Uta, Kyuma a Maki dělali všechny tyhle věci. Když se Niragi snažil znásilnit Usagi, také mu v této verzi odporovala, ale na rozdíl od původní epizody nepřišla žádná záchrana v podobě naštvaného Arisua. Niragi v této verzi dokončil, co začal. Epizoda skončila a zapnula se další. Arisu se místo ochrany Usagi vrátil k jejich základně, kde našel Tatu. Mrtvého a bez ruky. Pokud se nemýlím, Tatova smrt měla nastat na konci epizody, když vykrvácel. Nezdálo se, že by nález mrtvoly Arisua vypadl z míry. Pouze jen sebral náramek, který ležel vedle Taty a běžel za Kyumou. Jejich dojemný rozhovor chyběl. Místo toho jen Arisu přišel zezadu, objal Kyumu a hodil ho do vody pod nimi. Hlas poté jako obvykle oznámil: "Časový limit vypršel. Tým Křížového krále ve hře získal méně bodů a tedy prohrává." Všem členům jeho týmu následně prostřelil laser hlavy. Následoval záběr na jejich mrtvé skrvavené tváře. Všichni se usmívali. A poté se do moře zřítila vzducholoď, na které visela karta. Teď byl ale nápis jiný. Místo nápisu o útěku se tam nyní výmal nápis "It's too late". Místo toho, aby Tatu pohřbili, ho v této verzi hlavní hrdinové pouze hodili do trávy a odešli. Niragi se místo dívání spouzdálí rovnou připojil k týmu. Když se děj přesunul k samotce a vrah Banda Sunato se jako obvykle dostal k obojku, který ležel na stole společně s nápisem, aby si jel nasadil a šel do hlavní strážnice, nápis se také lišil. Místo toho, aby tam byl nápis o nasazení obojku, tam stálo: "You should have listened to us. Go look in your parents' bedroom, Ashley." Tohle mě znepokojilo. Moje jméno je Ashley a moji rodiče spali nahoře v ložnici. To ale nebylo možné.
To nešlo, aby mě ta epizoda znala. To prostě nebylo možné. Vyděšeně jsem se vydala nahoru a to, co jsem tam viděla, mě bude děsit do konce života. Moje matka ležela na posteli a měla v sobě díry, jako by ji někdo zabil odstřelovací puškou. Moje sestra ležela ve svém pokoji na podlaze, umlácená k smrti, a můj otec ležel ve vaně v koupelně v kaluži krve. Když jsem tu strašnou scénu viděla, okamžitě jsem ztratila vědomí z kombinace šoku, strachu a znechucení. Probudili mě až příslušníci státní policie, které zavolala naše sousedka poté, co slyšela nějaké divné zvuky. Sepsali se mnou hlášení, vyslýchali mě a v žádném úhlu pohledu jsem z toho nemohla vyjít jako podezřelá. Pouze a jen jako svědek a oběť. Věřili spíš tomu, že zatímco jsem se koukala dole na televizi, do domu vlezli neznámí útočníci a než jsem došla nahoru, tak stihli utéct. Byla jsem tak šokovaná, že jsem jim tuhle verzi odkývala a řekla jsem jim vše, co chtějí slyšet. Když jsem dorazila domů, těla byla pryč. Jen na gauči seděla ta prokletá věc. Odnesla jsem ji do kuchyně. Hodila jsem ji do trouby. Nechtěla jsem, aby se k tomu dostal ještě někdo další. Bylo mi jasné, že jsem si ale kus toho odnesla sebou domů v hlavě. Že už z toho jen tak nevyjdu bez úhony. Že už se toho jen tak nezbavím. Proto vám chci jen říct, že ať se děje cokoliv, zdržte se nákupu nepopsaných produktů nejen v Elektru. Ale když najdete nepopsanou kopii druhé série Alice in Borderland, nekupujte si ji, nedívejte se na ni, možná ji rovnou radši nahlaste nebo zničte. Je mi jedno, kdo jste, je mi jedno, odkud jste, ale musíme tohle svinstvo zničit. Takže vám ještě jednou říkám ne. Nedívejte se na nepopsanou kopii druhé série Alice in Borderland v bílém obalu. Ať na to nedoplatíte. Nekupujte ji, nedívejte se na ní, nehledejte ji. Najdete ji a zešílíte. Doplatíte na to, jak vy, tak lidi, které milujete.